Takže ahoj, já tě zdravím u druhého dílu tady týhle cvičící výzvy. Ty, jestli koukáš na tohle video, tak jsi fakt dobrá, že z těch prvních 10 dní vydržela, protože já jsem s tím měla problém. Všechny jsme s tím měli problém, že jo, holky? No, takže tak, takže já tě vítám u druhého dílu a jsem strašně ráda, že cvičíš se mnou, protože mě to hrozně motivuje a pomáhá mi to v té výzvě držet, protože nebejt vás a mých kamarádek, tak asi necvičím. No to je jedno, takže jsem ráda, že se na tohle koukáte, protože doufám, že pokračujete s námi ve výzvě a jdeme do druhé série 10 dnů tohodle videa, které budete cvičit každý den 25 minut. Takže nebudu tady kecat a jdeme na to a já se hrozně těším na pokračování. Stoupneme si na začátek podložky, hezky nožky na míru vašich boků nebo trochu více, stojíme pohodlně a zase volnými hmyty hmitáme rukama před sebe. Protahujeme tím prstní svaly, uvolňujeme celé ramenní klouby a všechny svaly, které se na rameno upínají. Volně dýcháme, dýcháme nosem. Jdeme mlýnek vzad, levá, pravá ruka postupně dozadu. Opět protahujeme prstní svaly a svaly, které se opínají na rameno. Tak začínáme první rozehřátí skákacím panákem. Raz a dva, raz a dva, raz a dva. Dýcháme nosem, vydržujeme dech. Přejdeme teďka na druhé kardio, kdy bude dotek špičky naší nohy a ruky. Šviháme zdopnutou nohou, snažíme se kopnout svojí nohou do vlastní dlaně. Střídáme levá pravá, dýcháme nosem, zadržujeme dech. Protáhneme si krk, děláme 4 kroužky na jednu stranu a 4 kroužky na druhou stranu. Opět skákací panák, zahříváme se, půjdeme na první sérii našeho cvičení. Tak a jdeme na to, rukama přejdeme pomalinku do vzporu. Děláme klik, zase cupitáme zpátky dlaněmi a narovnáme se. A znova. Ruce dopředu, do sporu klik a zase zpátky. Narovnáme se. Opakujeme co nejvíce je to možné tento cvik, dokud nepřijde další cvik. Pokud zvládnete rychleji než já, dělejte nejvíce opakování zmůžete, dokud nepřejdeme na cvičení s činkami. Jdeme na cvičení s činkami, já mám dneska sebou 2,5 litrové pedlahve, protože jsem zapomněla doma činky a jdeme ukazování ruce před sebe,
záda jsou narovnaná, je to jako kdybychom si sedli na záchod, do mírného podřepu, dýcháme nosem. Přejdeme do plhání rukou do plenku, klik, připítáme na zpátek, narovnáme se. Přijdeme do série s činkami, upažujeme, zapojeme mezilopatkové svaly a svaly na zádech. Jdeme na první kardio, což je předkopávání, kolena hodně vysoko, co nejvýše to jde. Kardio číslo 2 je v plenku, kdy přeskakujeme co nejblíže k sobě a zase odskakujeme dál. Opakujeme co nejvíce sérií, je to možné, po dobu než změníme na první kardio. Přískok, odskok, přískok, odskok, přískok, odskok. Neustále dýcháme nosem, nezdržujeme dech. Nepřestáváme, vydržíme, vím, že to je náročné, taky s tím mám problém, ale jsme s tom společně. Jedeme, nepřestáváme. Šup, šup, šup. There's a ghost inside me. Tak a přijdeme na první kardio, kdy opět odkopáváme kolínka hodně vysoko, nezastavujeme se, vydržíme to, tak jedeme šup šup, levá, pravá, kolena hodně vysoko, jedeme holky, to zvládneme, už vypadáme dole tak krásně. Přejdeme zase na druhé kardio do plenku a přískoky a odskoky. Tak pokud chcete, můžete si nožkama odskočit vedle vašich rukou, pokud je to pro vás jednodušší, jinak skáčeme k sobě nohama.
Opět vydržíme to, nepřestáváme, už to bude. Raz a dva. Raz a dva. Tak přejdeme do cviku na břišní svaly, kdy nejprve začneme nataženou levou nohou a postupně ji zvedáme s protilehlou pravou rukou. Výdech, nádech. S výdechem jdeme sklapovačku, nádech. Výdech, sklapovačka, nádech. Pajfku máme v kotníku a dýcháme pravidelně nosem. Děláme 12 opakování. A vyměníme druhá ruka, druhá noha, se kontrolaterálně. Přijdeme do druhé série, kdy si zase vezmeme naše oblíbené petlahve nebo činky, co máte po ruce, a jdeme za pažování. Pravá noha vpřed, levá vzad, levou vytočíme 45 stupňů a jdeme do zapažování s činkami. Přejdeme na střídavé výpady dopředu a dozadu. Naše stojná noha je levá a pravou jdeme vpřed a vzad. A vpřed a vzad. Volně dýcháme nosem, naše přední koleno by nemělo jít přes špičku naší nohy. Dáváme si na to pozor, nepřestáváme vpřed a vzad. Před a vzad. Před a vzad, dýcháme nosem, zapojeme u toho i ruce, posilujeme bicepsy a celé horní končetiny i dolní končetiny. Opažování s činkami na levá noha vpřed, pravá vzad, vytočíme 45 stupňů a jedeme, dýcháme nosem, je to takové trošku odpočinkové, co holky. Výpady vpřed, vzad na druhou nohu. Stojná noha je tentokrát pravá a levá noha jde dopředu a dozadu. Dáváme si, aby koleno nešlo přes špičku naší nohy. Volně dýcháme, nepřestáváme.
Tak a jdeme na kardio, kde odložíme naše činky a jdeme skákání na místě z rotací. Pomůžeme se k tomu rukama, je taková baletka princezna a skáčeme hop, hop, hop. Jdeme na kardio číslo 2, což je lední bruslení a odpukujeme na jednu a na druhou nohu. Co nejvíce odražíme a snažíme se vyskočit co nejdál do strany. Užíváme k tomu ruce. Jdeme zase na skoky v rotací. Tak a naposledy dáváme bruslení na ledě. Jdeme na cvičení na břicho. Vyklepeme ruce, nohy, uvolníme. Lehneme si na zem, dáme si naše dlaně pod zadek, nohy spojíme do vzduchu a pomalinku pokládáme nahoru a dolů. Toto je posilování na spodní břicho. Záda se nám neodlepují od země. Bedra jsou neustále přitucelá na zem. Volně dýcháme. Výdech, nádech, výdech, nádech. Nezastavujeme, jedeme, jedeme. Vím, že je to náročné, ale výsledek bude stát za to, slibuju. A raz, a dva, a raz, a dva. Teďka šapneme naše lahve nebo činky a uděláme zkracovačky na horní břišní svaly. Pokud je kolena k sobě, opět neodlepujeme bedra od podložky, dýcháme, nádech, výdech, nádech, výdech, nádech, výdech, nepřestáváme. Jdeme do třetí série naší sestavy. Opět si vezmeme činky, stoupneme si na levou nohu a pravou dopínáme. Zároveň vydáme činky vzhůru. Nádech, výdech, nádech, výdech. Nohu máme přibližně 90 stupňů vysoko, dopínáme v kolenou, dýcháme, koordinujeme k tomu ruce. Přejdeme do dřepů, sedáme si na záchod, zároveň s tím koordinujeme ruce s činkami. Výdech, nádech, výdech, nádech. Už to bude, holky, jedeme dál, přestáváme, cvičíme dřepy. Pořádně nás pálí ten zadek, já vím, bolí to, ale pálí mě to stejně jako vás.
držíme, výsledek bude stát za to, bude to super, takže nepřestáváme a jedeme dál, šup šup, to zvládneme, že nás teda čeká druhá noha. Teda stojná noha je pravá, dopínáme levou nohu, zase v levé noze je úhel 90 stupňů, stopnutím kolem zároveň kolem do ruce, čím ty dáváme nahoru. Tak a naposledy série jacků si dáme si dozor na záchod, když se narovnáme, stříkneme úplně půlky k sobě, co nejvíce to jde. Ruce jdou před nás, před sebe. Tak a čeká nás poslední kardio, jdeme do plenku a odskakujeme nohy od sebe k sobě, od sebe k sobě, od sebe k sobě. Tak už se to finišuje, už bude konec, vydržíme poslední kardio. Stoupneme si a děláme co největší výskok s dvojitým prošvihem švihadla. Co nejvíc vyskočíme a dvakrát švihneme švihadlem. Pořádně odrazíme se. Vrátíme se zpět do plenku, kdy skáčeme nohy od sebe k sobě. Vydržíme, holky, já vím, bolí to, ale jedeme. Vydržte, bude to stát za to, slibuju, slibuju, jedeme dál. Nepřestáváme, já už taky nemůžu, ale držím s váma, protože věřím v nás a věřím v naše lepší tělo, silnější já. A nepřestáváme, jedeme šup, šup, už jenom pár posledních skoků. 3, 2, 1, dobrý a dobrý. Jdeme na poslední skákání přes švihadlo, takže můžete normální švihadlo nebo půjde se všichni, tak můžeme si zbojit tím průšvihem co největší obraz. Tak a teď už nás čeká poslední
cvičení na břicho, jdeme opět do plenku a střídavě. Střídavě se snažíme dotknout kolenem našeho protilehlého lokte. Levá, pravá, volně dýcháme nosem, zadržujeme dech. Už jdeme do finiše posledních pár cviků. Vydržíme, dýcháme nosem, nepřestáváme, pravidelně dýcháme a... jsme to zvládli, jste moc šikovní, já vám gratuluju. Tak, pořádně se protáhneme v pohodě dítěte, sedneme si na paty, ruce protáhneme vpřed, jdeme do kobry, díváme se vzhůru nebo před sebe, uvolníme ramena od uší, protáhneme hezky bříško. Hello, hello, nice to meet you. Jdeme do rotace, kdy natáhneme jednu ruku a provlíkneme se pod druhou, dýcháme volně nosem, protáhneme na druhou stranu. Protáhneme pořádně hamstringy, dáme jednu ruku před sebe, předkloníme se a přejdeme do protažení předních stehen. Vyměníme druhá noha, potáhneme hamstringy levé nohy a přejdeme do protažení předního stehna druhé nohy. Tak ještě přejdeme do stoje rozkročného, předkloníme se, přitáhneme své kotníky a já vám moc krát. Jste úžasný, že jste zvládli zase tohle z toho video, já jsem ráda, že jste v tom se mnou a uvidíme se zase u dalšího třetího videa tady téhle z té cvičící výzvy. Budu ráda, když dáte klik na tlačítko odebírat, abyste nezmeškali další video, které vyjde. Můžete ohodnotit video palcem nahoru. Jestli se vám líbilo, budete chtít další videa na cvičení nebo na nějaké výzvy, bych mohla pro vás připravit zase něco. Se těším na vymýšlení. A pokud máte Instagram, tak mi určitě nezapomeňte sledovat. Jmenuji se tam Little Nikki, jako tady na YouTube. A můžete postovat s hashtagem cvičím pro sebe, protože na tohle video koukáte ne kvůli mně, ale kvůli sobě, protože jste se rozhodli se svým tělem, životem něco udělat a to já vám moc gratuluju. Tak jo, mějte se krásně a uvidíme se příště. Pa, pa.